Ahoj, asi jste už slyšeli o hudební platformě Epidemic Sounds. Muziku z této platformy jste mohli slyšet už skoro u všech větších youtuberů, kteří už se dokáží YouTubem přijít na nějaký ten peníz. Protože když by YouTube nedával peníz, proč by sakra někdo platil 13 euro měsíčně za novou copyright hudbu do videa? Cože to teda je? Je to placená platforma na stahování a legální používání no copyright hudby, sound efektů a další prkotinky. Teda pokud máte tuto službu samozřejmě zakoupenou. A zde přichází to zásadní vtipný ale. Tato služba nabízí free trial verzi, díky níž si můžete po dobu jednoho měsíce zcela zdarma využívat všechny její služby, stahovat, používat, uploadovat videa s danou hudbou na YouTube a tak dále. A pak je tady to když. Když trial verze skončí a vy máte stáhnutou nějakou písničku, kterou jste zaimplementovali do svého videa na YouTube, nemusí vás překvapit, že dostanete copyright strike. Prostě dostanete zprávu, že jste použili hudbu, na kterou nemáte práva a nemůžete teda logicky z toho videa dostat ani korunu a všechno jde tomu právoplatnému autorovi. Což se teďka jedná asi o ten Epidemic Sounds, tedy přímo toho autora, na té platformě teďka nevím, jak to je přesně. Během trial verze jste nemuseli tomuto aspektu věnovat žádnou pozornost, jelikož si Content ID sice prokleplo, že máte jakoby platnou licenci na Epidemic Sounds, ale jakmile ta trial verze skončila, už nemáte práva na to využívat ty jejich služby a tím spojené i písničky. Takhle si to teda jakože vybavuju já, že by to tak mohlo být. Takže, pokud máte trial verze Epidemic Sounds a nějaké skladby, které jste si stáhli a použili do svého videa a nemáte v plánu si po skončení trial verze Epidemic Sounds kupovat, rovnou na ty písničky ve svých videích zapomeňte a můžete se je poslouchat maximálně na dobrou noc. To je ode mě vše, díky za pozornost, nahoďte lajčík a subíček a vyvarujte se této free trial návnadě, protože to je fakt jenom na vyzkoušení a pak už dostáváte klasické copyright strikey. Takže můžete si to vyzkoušet a zjistit, že tam je fakt fajnová hudba. Fakt jsem jakože byl kyselý, že jsem tu hudbu nemohl použít bez toho, abych dostal strike, protože Epidemic Sounds, no. Ta hudba je fakt skvělá občas, ale musím hrát prostě někde jinde. Dávám tip. YouTube knihovna, obsahuje taky nějaký skladby, ale ty jsou už tak provalený, že už to nemá moc smysl používat. Ta hudba je však všude, nebo no copyright sounds je, myslím, že to je takhle NCS prostě. Ty písničky jsou už taky provalený, takže musíte fakt hledat něco originálního. Prostě na YouTube napsat no copyright strike. Idiot jsem. No copyright music a fakt hledejte a občas nevíš, jak stojí za to. Já třeba občas hledám no copyright music třeba i hodinu. Samozřejmě hoďte pak k tomu kredit a link na skladbu, po případě autora. To je vše a čusíček.